Často se mě ptáte, proč se vám při editaci videa seká obraz nebo vám DaVinci Resolve padá. Nejpravděpodobnější odpověď je, že prostě máte slabý notebook nebo počítač. Dneska vám ukážu, jaké komponenty vybrat na počítačovou sestavu pro střih 4K videa do 25 000 korun. Ahoj, tady Eliška. Ve svých videích radím, jak točit videa v domácích podmínkách a taky jak stříhat videa v DaVinci Resolve. Stejně jako většina střihových programů, i DaVinci Resolve má své minimální požadavky na systém. Jedním z nich je například 16 GB RAM, pokud chcete stříhat video, a 32 GB RAM, pokud chcete pracovat ve Fusion. Dalším je třeba dedikovaná grafická karta a tuhle podmínku většina notebooků prostě nesplňuje. Proto se dneska taky nebudeme bavit o notebookích, ale o počítačích, protože je mnohem jednodušší sestavit výkonný počítač, než koupit výkonný notebook. Ten vás bude stát minimálně dvakrát tolik. A hned na začátek jedno důležité prohlášení. Tenhle počítačový build je pro začátečníky, kteří chtějí stříhat video, chtějí se tomu věnovat naplno a zjišťují, že jejich starý počítač nebo notebook na to už prostě nestačí. Určitě není pro profesionály, kteří mají drahou techniku a potřebují, aby ten počítač zvládal i náročné kodeky anebo zpracovával RAW záběry. Pokud vlastníte malou bezrcadlovku nebo entry level full frame a natáčíte nejen ve Full HD, ale třeba taky ve 4K, tak tohle je pravděpodobně ideální sestava pro vás. Osobně si myslím, že 4K rozlišení je malinko přeceňované. 95% mých projektů je ve Full HD, můžete je taky upscalovat, nepotřebujete 4K. Nicméně pokud chcete natáčet a stříhat 4K záběry, tak tahle sestava to zvládne. Než se dostaneme k samotné sestavě, mám tady ještě pár upozornění. Za prvé, všechny komponenty, o kterých se budeme bavit, najdete dole v popisku pod videem a taky najdete na mém blogu v samostatném článku. A všechny odkazy jsou affiliate linky a vedou na Alzu nebo na Heuréku. Za druhé, ukážu vám o tom, co si můžete koupit, ale nebudeme si ukazovat, jak to sestavit. Na YouTube určitě najdete spoustu návodů, které vám v tom poradí. A nebo ještě lépe, nechte si to sestavit profesionálem. Za třetí, tahle sestava je poskládaná tak, aby byla co nejlevnější. To znamená, určitě jsou v ní komponenty, které by bylo dobré vyměnit časem za lepší, dražší, výkonnější. Nicméně tohle je budget sestava. Proto u některých komponent uvedu i dražší alternativy, pokud chcete investovat do výkonu. Jako první se podíváme na základní desku. K ní připojíte všechny ostatní komponenty a ona zajišťuje komunikaci mezi nimi. Jako základ doporučuji Gigabyte B450 Aorus Elite. Je to základní deska, která má na sobě všechny potřebné konektory a sloty, které budete potřebovat pro další součástky, komponenty, o kterých si budeme povídat. Je formátu ATX a je určena pro procesory Ryzen, což je pro nás důležité pro to, jaký procesor budeme kupovat a taky do jaké skříně to všechno naskládáme. Pokud máte pár korun navíc, tak doporučuji stejnou základní desku, jakou jsem si před rokem a půl pořídila já. Má všechno to, co měla ta původní, ale navíc má ještě zabudovanou Wi-Fi, což pro mě bylo klíčové. V tomhle pokoji jsem před rokem a půl neměla natažené ethernetové kabely, takže jsem jela přes Wi-Fi. A taky má navíc USB-C, což pro někoho může být důležité. V dalším kroku se podíváme na mozek celého počítače a možná tu nejdůležitější komponentu. Takže budeme vybírat velmi obezřetně. Výkon procesoru se určuje podle toho, kolik má jader a kolik má vláken a taky podle toho, která generace procesoru to je. Protože tohle ovlivňuje přímo rychlost, se kterou bude ten počítač schopen editovat a renderovat vaše videa. A protože nám jde o poměr cena-výkon, nepůjdeme do nejnovější generace AMD procesorů, ale koukneme se na něco trošku staršího, ale pořád výkonného. Jako první vám doporučím stejný procesor, jako mám já, a to je AMD Ryzen 5 2600X. Je to 6jádrový procesor s 12 vlákny a výhodou AMD procesorů je, že mají chladič v balení toho procesoru, takže nemusíte dokupovat chladič. No a pokud máte pár korun navíc, tak doporučuji zainvestovat do AMD Ryzen 7 2700X, který má 8 jader a 16 vláken a samozřejmě chladič opět je v balení. Další důležitou součástí je paměť vašeho počítače neboli RAM. Minimum paměti, které vám doporučím, je 16 GB, protože to je taky minimální požadavek pro DaVinci. A můj favorit je Corsair 16 GB kit DDR4 3200 MHz
A klidně v téhle červené barvě, protože právě teď je ve slevě, proč ne? Pokud ovšem plánujete pracovat více s grafikou ve Fusion, tak doporučuji minimum 32 GB paměti. Můžete si koupit tady tu barevnější verzi, protože je právě ve slevě, tak proč ne? 32 GB DDR4 3200 MHz. Teď jsou na řadě disky. A disky jsou místo pro všechny vaše programy a soubory. Doporučuji SSD disky a doporučuji minimálně 2. Jako výkonnou, ale cenově dostupnou variantu pro váš systém doporučuji tady tenhle formát M2 a je to Samsung 970 EVO Plus 250 GB. Pokud tušíte, že 250 GB je pro váš systém málo, budete potřebovat víc, tak rovnou můžete skočit na 500 GB, ale je o 1000 dražší. Tenhle disk bude sloužit k instalaci vašeho operačního systému a vašich programů, včetně DaVinci Resolve. Na své videosoubory a na editaci těch souborů byste měli mít další SSD disk, a to o velikosti minimálně 1 TB. A doporučuji tady ten Samsung 860 QVO 1 TB. Tohle disku budete editovat a renderovat svoje videa. No a pokud si to budete moct dovolit, tak doporučuji ještě třetí disk. Tentokrát to bude klasický HDD 3,5 palcový disk. Za 2699 korun si můžete pořídit tady ten 4 TB Seagate, na který budete moct odkládat své soubory, se kterými už nepracujete nebo které zrovna teď nepotřebujete. A věřte mi, pokud se chcete natáčení videa věnovat, tak budete potřebovat spoustu místa. Tak a teď to teprve začne být zajímavé, protože grafická karta je jedna z nejoblíbenějších, nejvíce diskutovaných a možná nejkontroverznějších komponent ve vašem počítači. A to protože je jich obrovské množství, obrovské rozpětí a velmi výrazně ovlivňují výkon vašeho počítače. Jak jsem už několikrát řekla, my jedeme na poměr cena-výkon, takže v základu bych vám doporučila tady tu grafickou kartu Radeon RX 578 GB. Ale pokud si to můžete dovolit, tak grafická karta je právě jedno z těch míst, kde byste měli zainvestovat trošku víc peněz a vybrat si třeba tuhle Gigabyte GeForce GTX 1660 Super OC 6 GB. Ano, je to dvojnásobná cena oproti té první. Ceny grafických karet nejsou legrace. Až budete stříhat na profi úrovni a budete potřebovat opravdu výkonnou kartu, tak věřte, že za ní dáte mnohem víc. No a blížíme se ke konci. Zbývají nám dvě věci. Zdroj a case. Jako první variantu doporučuji tady ten 600W FGA za 1299 korun. Ten zdroj je dostatečně výkonný, o to strach mít nemusíte. Nicméně není modulární, to znamená všechny kabely, které jsou k dispozici, jsou k němu připojeny napevno. Minimálně třetinu až polovinu z nich nejspíš nepoužijete, takže je tam budete muset do té krabice nějak schovat a ne každému se to líbí. Pokud tu skříň budete mít někde vystavenou, bude to vidět. Pokud je to váš případ, tak doporučuji zainvestovat do malinko dražšího zdroje Silentium, který stojí 1699 korun a vidíte, že všechny tady ty konektory jsou prázdné a do nich ty kabely dáváte pouze, pokud je potřebujete. No a jako poslední potřebujeme nějakou hezkou skříň, do které to všechno dáme. A když říkám hezkou, tak mám primárně na mysli stejnou, jakou jsem si pořídila já. Je to NZXT H510 v bílém provedení, máte ji samozřejmě i v černém, za 2099 korun. Je krásná, čistá, ovšem pokud potřebujete CD-romku, vypalovačku, není tam na to prostor, nedostanete ji tam. Za mě to nevadí, protože externí si koupíte za pár korun. A není to potřeba. Ale pokud je to něco, na čem vám záleží, tak budete si muset vybrat něco trošku jiného. No a jako dražší variantu doporučuji Fractal Design za 2599 korun. Tam vlastně připlácíte za trošku lepší airflow. A to je za mě v podstatě všechno, co se týká počítače. Samozřejmě je tady ještě monitor, klávesnice, myš a další komponenty, které jsme dneska neobsáhli. Nějaké tipy najdete dole pod videem. Co se týká monitoru, tak pokud plánujete stříhat 4K video, tak bych doporučila zainvestovat i do 4K monitoru. Není to nutné, ale je to výhoda. Všechny komponenty jsou otázkou vkusu. Já třeba už 3 roky používám tuhle tu malou klávesnici. Malou. Ona je plného rozměru, ale je kompaktní. Je to značka Rapo. Už je pěkně teda ochmataná, vyleštěná. A poslední dobou zvažuji, že přejdu na mechanickou klávesnici, už jenom protože o ní slyším všude spoustu chvály, jak se dobře na ní pracuje.
jednou zkusíte, nechcete jinak. No a protože mi vyhovuje tenhle kompaktní design, tak to bude nejspíš 60% klávesnice, to znamená, že nebude mít numerické klávesy, nebude mít ani šipky, všechno se musí namapovat přes funkce. Takže to bude výzva, k tomu se taky možná dostaneme. No a to je z tohle videa už opravdu všechno. Doufám, že vám pomohlo, že bylo pro vás užitečné, že vám poradilo. Pokud máte nějaké dotazy, tak zvažuji, že založím facebookovou skupinu, protože mi své dotazy posíláte sem pod videa, posíláte mi je na Instagram, na Twitter a já občas něco přehlédnu, hrozně mě to mrzí. Tak co byste řekli na to, že bychom si založili vlastní facebookovou skupinu, kde můžeme všechny tyhle věci řešit? Pokud vám to přijde jako dobrý nápad, napište mi to dolů do komentářů. Pokud se vám video líbilo, budu ráda za like nebo za odběr a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!